Ano, a jdeme na to. Takže první na řadu jde Kelly. Rozlučte se s Kelly. Bye, Kelly! Kelly je sice už mrtvá, ale teď bude mít jistotu. Pojď do hrnce. Slzičky, neuvidíme. Ty jsi paparaci. Ivanko, pojď se podívat na Kelly. Kelly už to má za sebou, to nemá už ani nějaký posmrtný Rudné, koukni, jak rudné. Co to trošku zavřít, ať ta voda vře zase. Rudné, počkej, ještě další. Ještě další páni na holení. No, můžeš ho míchnout trošku. Míchno. On si zatočil ten chvost? No a máme tady ještě další dva kandidáty, který dělají, že jsou mrtví, ale teď chvíli se ještě hejbali. A jak dlouho to tam tak nejde? Ale komunikujou, ty Karlama komunikujou. Jako nechtěl bych náhodou. Jo, aby tam neupadlo náhodou toho synku. Červená. Jak mění barvu, chameleon. No. Dobrý nápad, rozsvítit si. Dej to takhle. Sorry. Se to také líp drží, víš. Ale už to nevrie, ja mám faktickú pripomienku, už to nevrie, prosím vás, pane šéf kuchaře. Šéf kuchař, přikrejte to. Pokličkou, jestli tomu tak říkáte. Pokličky, hej? Hej, dobré.